Letiště Ostrava patří co do velikosti letecké provozní plochy k největším ve střední Evropě. Těmto parametrům musí odpovídat také kapacity letištních hasičů. Na modernizaci jejich techniky směřovalo v posledních letech z evropských fondů přes 115 milionů korun. Nakoupeny byly hasičské letištní speciály, kontejnerové nosiče, vysokotlaké vyprošťovací vaky i termokamery. V případě mimořádné události je možné tuto techniku nasadit v rámci celého kraje.